Tak, můžeme se pustit do druhé půle. Studie a zkoušky na JAMU. Co vaše zkoušky? Vždycky proběhly včas a v termínu? No, to si pište, že neproběhly. Především zkouška z marxismu, leninismu, to byl oříšek, že jo? To jsme měli takový zajímavý předměty tenkrát, to už dnešní generace vůbec nezná. A my jsme jednou, to si pamatuju, měli jsme spolužáka Huberta Krejčího, který studoval s námi režii v tom našem ročníku, a ten nás potkal před školou a říkal: kluci, my jsme šli tři se Skopalem a se Zedničkem, a říkal: kluci, pojďte, půjdeme na zkoušku z toho marxáku a uděláme si to teď před prázdninama. Říkám, že normálně na to nejsme připraveni. No, to nevadí, ale uděláme to. No, říkal, no to není tak blbej nápad, jdeme. Přišli jsme tam, ten profesor, co to učil, málem omdlel, protože on čekal všechno, ale tohle ne. Když nás uviděl, ale nevím, jestli to udělal schválně, nebo jestli to tak jenom neprozřetelně, ale spíš si myslím, že to byl určitý dárek od něho. On nám zadal otázky, nechal nás v jedné třídě se připravovat a tam nechal jakoby takovou náhodou ležet knihu, ve které to všecko bylo, ty odpovědi. A my jsme si to nastudovali, ty odpovědi, a já jsem si napsal poznámky a věděl jsem jenom, že až tam potom přijdu vedle do té zkušebny, takže nesmím mlčet ani chvilku, že pořád musím mluvit, protože jakmile začnu mlčet, tak to je konec. A dokonce jsem si tam napsal i jeden citát z Lenina, pro jistotu. A teď jsem mluvil a vyprávil jsem všecko možný o tom, jak dělnická třída a tohle a nevím co a všecko, a on vždycky do toho udělal jenom: a říkám, ne, pane profesore, vy jste že. V určitých momentech zlomu, dějových zlomu, byla taková situace, kdy dělnická třída znovu se dostávala a on zase říkám, ne, to je všecko v pořádku, já přesně vím, co máte na mysli, ale samozřejmě, že tak to nemuselo být. A pořád jsem prostě mlel, že pořád jsem vyprávěl dál a dál, a pak on se konečně prosadil a řekl, no takhle to nejde, vy byste pořád vykládal. Říkám, nejenom to, já vám řeknu i citát z Lenina. A teď jsem mu to přečetl, celý ten citát, a on se zarazil a říkal, tak to nikdy Lenin neřekl. Říkám, no to jste na omilu, strana 198. A on vzal tu knížku, říkal, to se hned přesvědčíme, nalistoval tu knížku na straně 198, přečetl to, podíval se na mě, říkal, promiňte, já jsem netušil, že takhle skvěle budete připraven. Podal mě ruku, poblahopřál. Já jsem dostal poprvé a naposled jedničku z marxismu leninismu. Odešel jsem se vztyčenou hlavou, po mně šel Zedníček Pavel, ten dostal dvojku a Sváťa Skopal dostal trojku, a pak šel Hubert Krejčí a toho vyrazil. Čili někdy to bylo zajímavé. Taky jsem měl zajímavou zkoušku třeba z dějin divadla. To bylo krásné. To jsme dělali teda po prázdninách, výrazně po prázdninách, a pana profesora jsme dokonce nemohli najít a řekli nám, že je na léčení v lázních Poděbrady. A my jsme tam za ním jeli tenkrát do těch Poděbrad a tam jsme tu zkoušku dělali. Ale jakým způsobem my jsme ho hledali? Přišli jsme do nějaké té zotavovny, která se jmenovala Rudá zář, nebo tak nějak. Jo. Tam nám říkali, že tady on není ubytovaný a jdeme vedle. Tak jsme šli vedle, tam byl nějaký ohnivý plamen, nebo jak se jmenoval. A v té zotavovně on už byl, v teplákách čekal zrovna na oběd. To bylo pro něj hodně takový jako ponižující, když nás uviděl. Řekl nám, jděte do hotelu Savoy. Tam já přijdu a uděláme tu zkoušku. My jsme šli do hotelu Savoy, tam jsme řekli té číšnici, že budeme dělat zkoušku z dějin divadla, ať tam chodí a pořád obrací ubrusy. A když by něco, tak ať převrhne sklínku nebo něco takového. A ona byla ochotná a vyšla nám vstříc. On si tam sedl a mě dal otázku takovým způsobem, že se ke mně naklonila a zpíval mě: Pedují lidi do Teriany, pedují lidi na vše stezány. Já jsem si říkal, tak on se asi tady zbláznil. A on říká, z čeho to je? Říkám, to je z rádia, já jsem to slyšel. On říká, no to je hodně blbá odpověď. Nechcete si to vylepšit? Já říkám, ne, já, mě nic jiného nenapadá. No to jsem u vás předpokládal. To je ze hry Lišák Pseudolus, jo. Pak mě dal otázku komedie dell'arte a tu jsem už celkem zodpověděl, takže jsem to udělal za tři a byl jsem spokojený. Ale poměšli mý kolegové a musím říct, že dva z nich byli upozorněni, že to dostávají jenom s podmínkou, že si je ještě u státnic potom a u promocí, že si je vyzkouší. A on to skutečně dodržel a těsně předtím, než došlo k promocím, on je zkoušel na schodech. Takovej to byl ďábel, tenhle profesor.
Jaké máte vzpomínky na Čmaňu? No teď jsme o něm mluvili, Pavel Zedníček, Čmaňa, byl to můj kamarád, je to můj kamarád 20 let, chodili jsme do jedné třídy, zažili jsme spolu spoustu věcí samozřejmě. My jsme mu říkávali na škole prvně hrudníkář, když přišel ze Zlína, protože on měl takový vypracovaný hrudník a foto ukazoval. Postupem času o něj přicházel. Ale s Pavlem byla vždycky legrace a my jsme spolu legrace zažili spoustu. My jsme měli to štěstí, že jsme jako jeden z ročníků Janáčkovy akademie muzických umění vyjeli do Francie na festival do Nancy. To byl nádherný zájezd. Tam jsme přijeli, jel s náma prorektor pro věci politické, který byl velmi takový nebezpečný pán. A hned za hranicema náš jevištní mistr mu řekl, tak pane prorektore, já vám přísahám, že se nevrátím. No to nemyslíte vážně. Já vám přísahám, že se nevrátím dřív než za 3 týdny, než ten zájezd skončí. Fuj, to jsem si oddechl. Ale už si na něho dával pozor. Na Čmaňu si taky dával pozor, protože Čmaňa strkal ve vlaku za obrázek, který tam byly vylepený 20 marek a to bylo velmi nebezpečný tenkrát, že? No a teď jsme tam přijeli do té Nancy a tam jsme přijeli po večeři a neměli jsme žádné jídlo a on nám tu večeři obstaral. Tam byla nějaká nadopovaná dívka a pod paží měla sendvič. A on šel a ten sendvič ji ukradl a rozlámal ho na kousky a řekl, večeři bychom měli. A takhle postupoval prakticky den co den tam, jo. Čili za chvilku byl velmi známou osobností v té Francii, v té Nancy a lidi ho zdravili CIA a KGB, hello a to. A on měl radost a říkal, podívejte, jak mě ti Francouzi přátelsky zdraví. A vůbec mu nedošlo, pod jakým jménem ho mají, ale zavedenýho. A když jsme tam odjížděli s Pavlem Zedničkem, tak Pavel měl tenkrát takovou dívku, snad už to můžu dneska s odstupem času prozradit, a řekl, říkali, když se loučili na nádraží, ti tam budu věrný, na žádnou Francouzku se ani nepodívám. My jsme tam přijeli, přišli jsme na ulici a on, vidíš to, podívej, dívej, je, hele, jeden vedle druhého jsme se překřikovali, že jo, krásný Francouzsky proudili kolem nás, bylo to úžasný, ubytovali nás v hotelu. Teď jsme vešli do toho hotelu, který byl z takového bývalého bordelu předělaný na hotel a teď jsme ho procházeli a Čmaňa mě říká, člověče Miro, aj záchod nám sem dali. A říkám, kde? Tady za plentu. Já jsem se tam šel podívat, říkám, to je bidet, Pavlíku, víš? A říkám, no, bidet, prosím tě, a udělal to tam. No tak to bylo hned první den byla ostuda. Ale teď jsme ulehli do postele a teď já slyším, jak on se vedle mě převaluje a furt. Říkám, co je ti? Čeče, Miro, my si se musíme dotlačit nějakou babu. Já bych si říkal furt, jak budeš věrný, a na to zapomeň, jo. Viděl jsi to venku, co tam chodí, čověče. Říkám, no dobře, no tak jo, no. Ráno se probudím v 6 a on tam nebyl. Já jsem šel na chodbu a on byl vohnutý a díval se do klíčové dírky nějakého pokoje. Říkám, co tam děláš? Tak se převlíká baba, pojď se podívat. Tak jsem se šel podívat, nedalo mě to, že hezký to bylo, tam se paní převlíkala, opravdu vypadala pěkně a než jsem to vůbec stačil domyslet, jak pěkně vypadá, tak Čmaňa už mlátil na dveře a říká, budeš mě tlumočit. Ona otevřela, ptala se, co si přejeme, já jsem říkal, já se omlouvám, my jsme, že tady tak jako ťukáme, vy se patrně ubytováváte, ale tady spolužák, kamarád a vy se mu líbíte, oh, děkuji vám, merci beaucoup a byla taková celá jako spokojená, že se líbí a Čmaňa říká, ty, já tě hrozně chcu. A ona, co říká? Já jsem mi to přeložil a ona měla už takový mírně vyděšenější výraz a říká, pánové, omluvte mě, já už odcházím, a odcházela a zavírala ty dveře a Čmaňa, lup tam nohu, jo? A ona teď viděla, že tam je ta noha, tak začala, polis. Říká, Čmaňa, co ona říká? Říkám, ona volá policii, pane. Měli bychom jít. A říká, ne, já ji chci, hrozně ji chci. Říkám, ne, to je zbytečný, pojď pryč, nebo přijde policie a bude to ostuda. Tak jsme odešli na poslední chvilku, protože pak už běžel nějaký portýr, tam dělal ostudu. Ale vyvrcholilo to celý v té Francii, nás pozvali Čilani, to byla čilská divadelní skupina na Mejdan do hotelu. To bylo 6 nádherných manželských čilských párů, nádherný čilský holky a kluci. A s náma šel ten prorektor pro ty věci politické a ten a Jiřinka Ryšánková, naše učitelka pohybu.
Vovky, která se od něho nesměla hnout, protože on nikam netrefil a navíc neuměl ani slovo cizím jazykem. A přišli jsme tam a tak to bylo takový jako trapný, chvilku jsme nevěděli, co máme dělat a najednou ta Jiřinka měla nápad. Uděláme mezinárodní etidu. Za nás Pavel a za ně třeba John McLeod. Co říkáte? A tak jsme říkali, že jo. Tak Pavel protestoval, ale pak se přizpůsobil a začali hrát špiony. A on začal tomu Čílanovi říkat, ty, u nás je to všechno v pořádku, v Praze to probíhá dobře, jo, černá schránka bude vybraná zítra, takže jak u vás. A ten, jež to děláš, ten perfektament, a ještě, já ti rozumím úplně všechno, je to dobrý. Zítra to předám na centrály, jo. Dobrý. Ty počkaj, já ti dám materiály, jo. A vzal si od toho prorektora pro věci politické aktovku, ve který on nosil svoje stranické materiály, na tom on i spal, to on nedal vůbec z ruky, a půjčil si to, a protože ten prorektor zrovna pil tekilu a čilský víno, tak si nestačil zaregistrovat ten moment, kdy to bere, a předával to tomu Čílanovi. A teď to uviděl ten prorektor a vyděsil se, skočil po ty aktovce a začali se o to tahat. Čílan tahal na jednu stranu, prorektor na druhou, a Čílani si mysleli, že vstoupil profesor do etidy, tak řvali, bravo, jen profesore, bravo. A on se urazil a odešel. A my jsme tam zůstali, sami s těma čilskýma klukama a holkama. A najednou ty kluci na sebe udělali a odcházeli, jeden po druhým. A my jsme zůstali s těma nádhernýma šesti čilskýma holkama, nás, šest nadržených českých kluků v šustákách. A teď jsme seděli proti ním a teď ty holky na nás začaly dělat jazyčkama, očičkama, házeli nožky přes nožky. Čmaňat, jo, já to nevydržím. Co, dívej, co se dělá, to taky neuvěřitelné. Dívej, tím jazykem, co dělá. Ty, ježimaria, po ní skočím. Říkám, Čmaňo, neblbni, to nedělej, to neblázni. Ty neznáme tu mentalitu, rozumíš? Já nevím, kam šli ti chlapi. Šli pro nože, nevíš, rozumíš? Tak jsme tak na ně jako koukali, dělali jsme furt. A oni na nás. A tak to trvalo asi hodinu a po hodině přišli ti kluci zpátky. A ten John se na nás tak díval, jo, a kroutil hlavou a říkal, to je neuvěřitelný. A my jsme říkali, co? No, co my víme o Československu? Že hlavní město je tam Praha, nejkrásnější prej město ve střední Evropě, hrozně bychom se tam chtěli jet podívat, že tam máte nejlepší pivo, i u nás se prodává, a za třetí, že Češi prej jsou nejlepší milenci na světě. My jsme to chtěli těm našim holkám dopřát a vy uděláte tohle. Čmaňa, co říkal? Já jsem mu to přiložil, já tě zabiju, tyho! Takže s Čmaňou já jsem měl zážitků spousty. Upřednostňujete ženy tiché, plaché, drze, extravagantní či stejně upovídané jako vy? Cítíte tu jemnou urážku? Já si nejsem vědom toho, že bych upřednostňoval některé z těchto druhů žen, které jsou tu uvedeny. Já si myslím, pakliže se dá vůbec hovořit v případě žen o druzích, protože žena to je někdo, koho já absolutně uznávám, komu se hluboce skláním, v tomto se podobám panu profesoru Švejcarovi, kterého považuji za převlečenou českou feministku. Já mám strašně ženy rád z toho důvodu, že se mi jednak líbí. Až se mi líbit přestanou, tak se budu pomalu muset zamýšlet nad tím, jak naformulovat parte, ale taky proto, že nám zpříjemňují život, nám mužům. A nebýt toho, že jsou, tak nejsme ani my. A nebýt toho, že jsou s námi, tak nás to tak nebaví, i když mnohdy nás to nebaví s nimi a říkáme si, jaké by to bez nich bylo. Nebylo, nevěřte tomu. Čili já neupřednostňuji žádné ženy, ani tiché, ani plaché. Já upřednostňuji takové, které si to v tu chvíli zaslouží, aby byly upřednostňovány, aspoň v mém pohledu. A pokud si toho všimnou, tak jsem šťastný. To mi úplně stačí. Pane Nudile, máte nás rád? No, mám vás rád. Kdybych vás neměl rád, tak bych tu neseděl. Jestli mám na divadle někoho rád, tak je to především publikum. Vždycky jsem tvrdil a tvrdím to pořád, že publikum je konečným soudcem. To, co napíše nějaký kritik, je sice do určité míry, je-li to kritik fundovaný, ovlivňující, ale není to zavazující a není to směrodatné, aspoň ne pro mě. Ale vy pro mě směrodatní jste. Vy jste určující. A mimo jiné mě taky živíte. Ještě, když jsme u vás, u diváků,
jsou diváci taky oblíbení, jsou speciální diváci. My jsme jezdívali s provázkem do Pardubic a tam chodil nádherný divák, my jsme mu říkali Kropenka. Ten vždycky přišel a svým smíchem strhl všechny. To byl úžasný divák, to je divák k nezaplacení prostě. Jo. My když jsme přijeli, první starost vždycky byla do Pardubic, tak jsme nakoukli, Kropenka je tam, je to v pořádku. Ten se rozdřechtal a všichni byli úplně hotoví, my nemuseli nic dělat. My jsme vešli, udělali jsme takhle a Kropenka už... A už to jelo, jo. A jednou jsme tam zase přijeli... A zase jsme něco řekli a Kropenka udělal a podíval se vedle na paní, která vedle něho seděla a ta paní ho sjela takovým šeredným pohledem a Kropenka zmlkl a od té doby už se nikdy nezasmál. To byl jeho poslední smích, který jsem slyšel, pak se oženil a tím skončil. Pane Nutil, zajímalo by mě, jak dopadla vaše první zkušenost s alkoholem a cigaretami. Mockrát dík za vaši odpověď. Co se týče cigaret, to byla první zkušenost. To nás vzal jeden náš starší kamarád, který znává sice... Tak já mám ty zkušenosti s alkoholem za sebou, ale tamhle madam začíná. Řeknu vám, madam, když vám vypadne první sklenka z ruky, nejlepší čas pro to přestat. Jinak zvuk to je nádherný. A sklenička podle zvuku zůstala celá. Zkušenosti s cigaretama jsem měl takový, že první, že můj otec kouřil lípy, to byly výborné cigarety. Na ty moc rád vzpomínám, lepší už byly jenom Bystrice. A já jsem letky, že jo, ty byly takový, samý z takový význačný značky, že jo, to byla Bystrica, letka, pak přišly startky, to už byly američky trošku, ty startky. A pak už to šlo dál, to byly Visantky, Kleopatry a tak dál, to už jsme kupovali jenom, když jsme opravdu se poskládali celá třída dohromady, ale první zkušenost byla s lípou, to jsem doma tátovi čornul, tu jednu krabičku a šli jsme do lomu, kde nám starší spolužák, který sice s náma chodil do třídy, ale byl výrazně starší, asi o 6 let, ukazoval, jak to s tou lípou máme dělat. A tak jsme to udělali dvakrát po sobě a měli jsme takový ten pocit, který každý kuřák, který s tím začíná, zná. A kdy by měl poprvé a naposled tu cigaretu odhodit a už nikdy v tom nepokračovat. A přesto se stane to, nevím, kde se to v člověkovi veme, že se to zlomí a člověk v tom pokračuje a ničí si zdraví dál a je blbej a ještě blbější. Tenkrát to skončil dost drasticky, to si pamatuju. To jsme přišli tak, že ty kalhoty rovnou šly do pračky. A přesto všechno jsme v tom pokračovali. No, bylo to, je to smutný, ale opravdu doporučuji všem, kteří s tím začínají, aby to hned po tom, co to zkusí, tak aby se nechali inspirovat tím prvním dojmem. Ten první dojem je otřesný, je třeba ho využít a už nikdy v tom nepokračovat. Zachráníte sami sebe. Můžete nám říct ještě nějaké zážitky ze studií? Já se ještě, jestli dovolíte, jednou vrátím k tomu prorektorovi pro věci politické, protože to byl opravdu zážitek na celý život. A velmi určující. My jsme přijeli do té Francie a tam tenkrát zrovna jsme byli v době 1. máje a byla demonstrace. A my jsme to do té doby nezažili, že šly všechny možné politické strany. Vedle sebe šlo desítky názorových seskupení a teď se to sešlo na čtvercovém náměstí v Nancy a uprostřed byl pomník. A náš jevištní mistr řekl, hoši, musíme vylézt na ten pomník a odsud budeme mít nejlepší výhled. Tak jsme tam vylezli a potom jsme pochopili, jak byl výborný a geniální a předvídavý. Ze všech těch uliček, z každého rohu toho náměstí se vyhrnuli ty názorově odlišné skupiny, postavili se tam, z prefektury vypochodovali policajti, postavili se za štíty, dali si helmy a kouřili. Potom někdo vzal dlažební kostku a hodil to proti těm policajtům. Ten jeden policajt to dostal do té helmy a v ten moment oni ty helmy zaklapli štíty, vzali je do ruky, vzali do druhé ruky obušky, ozvalo se od velitele těch policajtů. Hne, mluv! A oni vyrazili a ve vteřině to vyčistili, to náměstí. Jediný, kdo tam zůstal, jsme byli my na pomníku.
A tak jsme to pozorovali, zase se to náměstí zaplnilo a zase tam ti policajti se postavili na to místo a zase něco naštvalo, tak zase, zase vyrazili, zase to vyčistili a my jsme tam zase stáli. A v té chvíli se objevil v jedné té uličce prorektor pro věci politické se zbytkem výpravy, která se neodvážila jít s námi. A teď nás uviděl na tom pomníku, zešílel a šel nás zachraňovat. Jenomže přesně v momentě, kdy se ozvalo a tak prorektor pro věci politické byl jediným zraněným z celé demonstrace. A my jsme z pomníku viděli ty jeho salta a přemety a byl to úžasný pohled. Když si na něho vzpomenu, jak se nám ztratil, jo? Jednoho dne, on nikam netrefil a jednoho dne Jiřínka Ryšánková zmizela ráno, utekla, aby se ho nemusela držet pořád celý den a on zmizel taky. Přitom jsme chodili jenom 150 metrů rovně na oběd do menzy a to bylo všecko a on tam netrefil. Jo? A vrátil se za dva dny, to už jsme měli trošku starost, protože jsme si říkali, to bude pěkný nářez doma. A on se vrátil, měl takovýhle kruhy pod očima. Jo, přišel a říkal, svolávám chlapce do haly hotelu. Přišli do haly hotelu a on řekl, řeknu vám, jestli chcete problematiku západních hodinových hotelových domů. Vyprávěl mi kamarád, který zde dlouhá léta žije. Odvyprávěl nám problematiku západních hodinových hotelových domů a usnul. A ten potom, když jsme chodili po Paříži a naše holky se dívali do výkladu a říkali, to u nás nikdy nebude. A on říkal, v 6. 5. letce u nás všechno bude. A pak už propadl taky zmaru a říkal, nebude, nebude, nikdy to u nás nebude, to je katastrofa. A když se na to dívám, co oni všechno mají, Eiffelovka je tady. To taky bylo krásný, Šmaňa uviděl Eiffelovku, když jsme přišli do Paříže a řekl, ona tu stojí. A on taky, on by nejradši Eiffelovku přestěhoval ten prorektor a všecko a teď chodil a plakal, že to nebude a že my jsme to udělali špatně všecko a on to ještě učí, jo. A byl takový jako celý z toho špatný a přijeli jsme domů a na nádraží nás vítal rektor a on vystoupil jako první z vlaku a řekl, soudruhu rektore, nad propastí. Nad propastí. Setkal jste se při práci s panem Mariškou? Tady nějaký známý Zdeňka Marišky, no prosím. Zdeněk Mariška samozřejmě se setkal, při práci moc ne, ale setkali jsme se poprvé tak, když jsem já chtěl dělat přijímačky na JAMU, tak jsem ve Slávii naproti JAMU, tam se dost často chodilo studovat, tak tam jsem potkal studenty 4. ročníku, mezi nimi Zdeněk Mariška seděl. A já jsem byl tak naivní, že jsem se jich ptal, prosím vás, jak se to dělá, jako já bych chtěl na tu JAMU, jim říkal, že se vás mám tady zeptat. A Mariška mě říká, to je jednoduchý, podívej se, běž naproti na katedru, tam je doktorka Pavlincová, řekni, že tě posílám, já teďka na rok odcházím, půjdeš místo mě. Já byl tak blbej, že jsem šel a zeptal se. Tam mě vysvětlili, že to teda je hrozně hloupý nápad, že musím udělat přijímací zkoušky a talentovky. Tam jsem pochopil, že si ze mě Mariška vystřelil, ale já jsem mu to potom vrátil i z úroky. My jsme jednou byli se Sváťou Skopalem v Praze na divadle a šli jsme za jedním naším kamarádem do divadla Otomara Krejčí, do divadla Za branou a věděli jsme, že Mariška tam chce do angažmá. A tak jsme vzali hlavičkový papír a hlavičkovou obálku a napsali jsme, vážený pane Mariško, přijímám vás do angažmá, váš Otomar Krejča. A poslali jsme to do Brna. A přijeli jsme sem v úterý a Čmaňa nás potkal na chodbě a říkal, víte, co se stalo, Mariška jde ke Krejčovi. My říkali, neblbni, už tam je, no, ježišmarja, kdy? Včera. Je, no ten s náma rok nemluvil a pak nám to teprve popisoval, on tam přišel, Krejča něco psal a Mariška říká, dobrý den, Mariška, která Mariška? Zdeněk Mariška. Zdeněk a Mariška, já nevím, co chcete. Ne, já jsem Zdeněk Mariška, herec z JAMU, vy mi nabízíte angažmá. Já vám nabízím angažmá? Vyloučeno. Nikomu angažmá nenabízím. Mám plný stav. Tak aspoň v mimickém sboru. Nemám mimický sbor. Vypadněte, nezdržujte. Rok jsme spolu kvůli tomu nemluvili, já jsem se mu nedivil, to byl velmi krutej žert. Ale potom jsem přijel do New Yorku, kde Zdeněk potom, když emigroval, pracoval v hotelu Waldorf Astoria. A já jsem si ho nechal zavolat k telefonu a říkám, to je pan Mariška, dobrý den, tady je Krejča, nabízím vám angažmá. Taky jsme se jednou teda při práci setkali, to je pravda, to bylo v brněnském dabingu. No to si řekneme jenom tak mezi sebou, že jsme tady v Brně, no. To takový, tak trošku. Tam s náma seděla naše kamarádka,
Silva a ona se nám hrozně líbila. Neměli jsme co dělat, no my jsme ji ošahávali, no. A to jde v tom dabingu, ten čas plyne, no tak jsme to dělali. A teď vyletěl Mesány, pač ona řvala, režisér, že? Nevím, proč to dělala. Vyběhl ven a řekne, co blbnete, mě kazíte záběr. Jo? A my jsme jako mlčeli a ona nás hned práskla a řekla, nutila Mariška mě šáhají na kozy. A Mariška se postavil, zachoval ducha přítomnost, říká, nemáš je nosit do dabingu. A bylo vymalováno. Fakt je, že on tam taky jednou ten Zdeněk přišel do toho dabingu v takovém stavu, že to moc nevnímal, že je v dabingu. A říká, když si to prohlídnul jednou, tu Zmičko říká, vyhoďte zvuk. Tak mu ten zvuk vyhodili. On pokračoval směle dál, vyhoďte obraz. A v zápětí se ozval od režiséra, vyhoďte Marišku. Jak se vám líbilo na mistrovství v balónovém létání v Lisicích? No, fakt, mě se tam líbilo, já jsem se tam dostal náhodou, mě tam vyvezl můj kamarád Ivan Martínek, já jsem netušil, že budu létat, protože do poslední chvíle říkali, že všechny balony jsou obsazený a pak najednou někdo přiběhl a řekl, chcete letět? Já jsem říkal, no tak jestli je to možný, tak poletíte tady s tím Němcem. Říkám, ježišmar, s Němcem, já neumím ani slovo. Teď mě tam narvali, stáli jsme tam čtyři v tom koši, já jsem vzletěl tak rychle, že ani rodina to nestačila zaregistrovat. Najednou živitel se jim vznášel do oblak, jo, nikdo nevěděl kam. A já jsem mizel směrem na Boskovice a teď jsme letěli k těm Boskovicím, já jsem nevěděl ani, to jsem tady žil takovou dobu, že v Boskovicích je zřícení na hradu. Já jsem věděl, že tam je zámek, ale že tam je hrad prostě na skále, to mě nenapadlo, Hergot. A teď jsme k tomu pluli a tam stáli lidi a mávali nám. Furt nám někdo mával, že jo, ale tam na těch zříceninách stáli nějaký a mávali tak jako strašně radostně a postupem času jim jako mrznul ten úsměv. Na rtech jako a my jsme se k ním blížili čím dál víc a jsem si říkal, to je pilot, hrad nám ukazuje zblízka. Tak jsem se k němu ještě obrátil a říkal jsem mu, super, super. A k tomu Němcovi a on mi říká, já jsem tam nechtěl. Tam jsem pochopil, že je to český mluvící Němec, což bylo dobře, ale zároveň jsem si uvědomil, že taky nemusíme letět tam, kam chceme. Což se potvrdilo v zápětí, pač nás to začalo snášet nad Boskovickou přehradu, která nebyla v mapě. Říkal, my to nemáme v mapě. Říkám, no a co to znamená? Že nás to nese k vodě. To já jsem nevěděl, abych tudy nikdy neletěl. A nás to neslo opravdu k vodě, pak to nějak vybral nad těma stromama a letěli jsme dál. A teď nastalo takový krásný dorozumívání s tou doprovodnou výpravou, která nás doprovázela po silnici a měla to bezpečnější. A oni vysílačkama se neustále dorozumívali. A on říká, vypadá to, že přistáváme na louce za Boskovicema. V zápěti už to tak nevypadalo. Nahlásil, přistáváme u Vratíkova. Tak jela ta zase jeli k Vratíkovu. Teď my jsme přibližovali se k té louce a říká, asi přistaneme. A říkám, tak asi nebo určitě? No, asi určitě. Držte se pořádně, trochu to drcne. To trochu to drcne, to znamenalo, že jsme málem vypadli. Byla rána, teď jsme na sebe popadali. Chlap, který ležel na mě, říkal, vážím 97 kilo. Já mu to věřil. Ten to nemusel vůbec říkat. Vlastně ten konec toho nádherného plynulého letu byl takový, že jsme odsud lezli jak chrobáci. Jo. To bylo takový po čtyřech, jsme se vyplazili z toho balónu a seběhli se děti ze všech vesnic k okolních a chtěli, abych se jim podepisoval na ruce a na nohy a na hlavy a tak jsem se podepisoval. A oni, kde jste se nám tady vzal? A říkám, z nebes, dětičky, jsem přiletěl. Z nebes. A bylo to takový hezký až dojemný, jak jsme se tam všichni na ty louce bratřili a oni balili balón a v zápěti vidím, jak na kole se blíží postava a shodil to kolo a seskočil a řval, jděte do hajzlu z té louky, to je moja, jděte to podupete. Tím celý můj let skončil a byl jsem rád. Čili balónové létání se mě moc líbilo. Máte nějaké zážitky z USA, když jste tam s Národním divadlem hráli? No to víte, že mám. Především největší zážitek byl ten, že to byl úspěch.
My jsme tam hráli hru Sluha dvou pánů, což je hra velice úspěšná v Praze, řekl bych nejnavštěvovanější hra v Praze, protože jsme teď hráli 80. reprízu a na každé sedí 1000 lidí. A sedí tam až po bydýlko, kde je to nastání a sedí v uličkách a na přístavcích, je to úžasný. Já jsem si myslel, že to ani v Národním divadle nezažiju, protože jsem měl pocit a viděl jsem tam dost veselých her, že v Národním divadle, speciálně v té historické budově, je geneticky něco zakódováno, co znemožňuje divákovi se smát. Já jsem tam zažil situace, kdy se divák zasmál způsobem jako... a vedle už někdo seděl a šťouchal do něho a říkal, nesměj se, seš v Národním. Že ta posvátná úcta najednou, řekl bych, jako překonala tu snahu toho člověka, nebo chuť člověka smát se. Tady se stalo něco neuvěřitelného. Probourala se bariéra, lidi se řechtají, ne že se smějou, plácají se do kolen, tleskají, vyvolávají bravo. Je to krásné a totéž se dělo i v Americe. Tam jsme to hráli se simultánním překladem do sluchátek. Ten překlad byl od té tlumočnice udělán naprosto geniálně. Zatímco my jsme skákali po jevišti a dělali ty špumprnágle, tak těm Američanům do sluchátek ta tlumočnice říkala What's going on? Thank you, have a nose for a purple just a few less of sadness, deep red. No bylo to neuvěřitelné, prostě ten kontrapunkt toho mluvení té překladatelky a těch našich akcí v těch Američanech vyvolával záchvaty smíchu. A dokonce došlo i k tomu, já tam v jednom místě dávám pudink jedné divačce do první řady, a kterou si vždycky vyberu a řeknu, aby mi ho pohlídala, a já jsem jim ho dal, a to byl první případ, předtím se to nikdy ani potom nestalo, kdy ho sežrali. Já jsem říkal, že zrovna tady se to stane, to jsem nečekal. Ale Amerika je taková, že jo, to je prostě země. Oni nám říkali, po představení budete mít pouze 3 potlesky, s tím počítejte. My jsme říkali, proč? Protože tady je to zvykem. Tady víc potlesku nemůže být. A říkám, vy se jednou utlučete vlastní svobodou. To je neuvěřitelný. Proč by nemohli být 4? Nemůžou, jenom 3. To je konvence. No a tam byl nachystaný guvernér státu Ohio, který po 35 letech navštívil město Cleveland, kde jsme hráli a oni nám za to byli vděční. Tak ten byl nachystaný na proslov. Když odezněla třetí děkovačka, tak on našlápnul, že jde na proslov, a zněla 4., 5., 8., 9. a on furt našlapoval. Ten našlapoval jak divej a furt se tam nemohl prosadit. Pak říkal, já už nejdu, a ta ochranka ho přemlouvala, pane guvernére, kdybyste byl takhle, řekněte, ten ředitel toho divadla, pane, počkejte chviličku, je to nezvyklé, něco se stalo, nevím. Naši diváci nám zřejmě nějak zblbli. Tak on asi po 16. děkovačce tam vlezl a řekl thank you very much. A tím zkrátil ten 20-stránkový proslov na minimum a my jsme byli ušetřeni těch dlouhých slov a bylo to bezvadný. Ale tam bylo krásných věcí spoustu. Oni nás pozvali třeba na recepci, nebo oni nás pozvali na barbecue, protože každý Američan dělá barbecue, jestli trochu něco znamená, když ne, tak nedělá barbecue. A my jsme šli k general sponsor toho performance na barbecue k němu, protože on sponzoroval ocelárny, tak co by si nezasponzoroval taky National Theatre from Czechoslovakia, tak vlastně from Czech Republic, I'm sorry. A teď jsme u něho seděli a bylo to takový nudný, jo? Nic se nedělo. Tam všichni v kvádrech přišli tak, teď jsme na sebe jako dělali takový... nice weather. Yes, sure, of course, yeah. And it's a very, very good performance. Thank you. You know United States? Yes. Yes. You know Czech Republic? No. Tak jsme furt jako se bavili. Jo. Bylo to takový nezávazný. A Miluška Šplechtová, moje kolegyně, najednou pocítila potřebu, že to potřeba už nějak rozstřelit. Zcela správnou potřebu. A tak řekla takovou větu, kterou oni ani nechtěli a nemohli pochopit, protože ona řekla, I go smoke. Teď ti nekuřáci všichni, že ho uslyšeli už ten způsob, jak jim to řekla, byl divnej, a to, že vyzvala vlastně veřejně k tomu, co oni nesmějí, bylo divnější ještě víc. Ona se zarazila, protože jsme do ní začali mírně šťouchat, říkali jsme, že to není vhodný, tak ona by to napravila, tak když viděla ty apple pie, ty jablečný koláče na stole, tak to chtěla pochválit a říkala, very good peach.
Vždyť oni hledali ty broskve. Tím to přišlo jako invektiva, že žádný nepřinesli, tak oni mazali pro broskve. A už si na ní dávali pozor. Jako. Říkali, tato bude trochu divná. A ten general sponsor, aby to zachránil, tak nám nabídl prohlídku zahrady a Miluška to zakončila větou Very good Aida. A to jsme lehli my. Co třeba něco o Zdeňkovi Pospíšilovi? No to by bylo na další večer. Zdeněk Pospíšil to byl vlastně pro mě fenomenální režisér divadla Na provázku. Vlastně mě tam přijímal do toho divadla. Já o něm hodně hovořím v tom představení, pořád se něco děje, ale Zdeněk byl prostě člověk, který se dokázal nadchnout pro věci, dokázal úžasným způsobem nadchnout i ostatní. A on byl vždycky takový, že jeho babička, ona ho krmila vždycky takovým výborným jídlem a vždycky mu nezapomněla zdůraznit. Zdenečku, je tam to nejlepší, co může být. On, babi, já to vím. Zdenečku, je to to nejlepší, co jsem ti mohla nabídnout. Já to vím, babi. Zdenečku, to je to nejlepší, věř mi to. A Zdeneček nevydržel a vzal ten talíř s tou hustou polívkou a bum. A já vidím do dneška, jak ta polívka takhle teče po té stěně a ten talíř se pomalu veze dolů. Jo. Nebo když s tatínkem stavili verandu, tak tatínek mu říká, nepoužívej, Zdeňku, tyhle ty hřebíky, ty dvacítky, dej tam třicítky. Tati, to stačí. Ne, já ti říkám, dej tam třicítky. Tatínek byl obrovský stavitel, všemu rozuměl. Že? Dej tam třicítky, já ti to říkám. Ne, opravdu, tati, nech to bude, to stačí. Říkám ti, dej tam třicítky. A Zdeněk vzal sekeru a rozsekal tu verandu, kterou už měli hotovou. Pane Nutil, děkuji vám. Já vám taky děkuji. Za nahrání vašich kazet. Aha, no tak to vám děkuji podruhé. Mnohokrát mi zlepšili náladu v autě při mých dlouhých služebních cestách. Chtěla bych se vás zeptat, jaké byly ohlasy lidí, o kterých ve svých kazetách vyprávíte? Iva. No, milá Ivo, musím vám říct, že ohlasy byly menší, než jsem si myslel. Já jsem si myslel, že spousta lidí bude se cítit dotčená, nebo bude říkat, tohle není pravda, nebo já nevím, jak si to představuješ a tak. Protože lidi se neradi přiznávají k tomu, co skutečně zažili a že to bylo takový. Musím říct, že zdaleka tolik ohlasů, co jsem čekal, negativních nepřišlo. Pozitivních si vážím velice, ale důležité v tom vašem dotazu je to slovo mnohokrát jsem si přehrála tu kazetu. To je důležité, protože tím pádem, že jste si mnohokrát tyto kazety přehrála, milá Ivo, to znamená, že se vám brzo obehrají a koupíte si nové. Proč takrát vystupujete právě na Šelepce, bývalý návštěvník Šelepky? Já tady vystupuju proto rád, protože tady jsem prožil kus svého mládí. A to dost velký a podstatný kus. Ti pánové, kteří to tady vedou a nenápadně se krčí ve vašich řadách, tamhle sedí pan Jurka Sedláček, pan Bernátek ve svém kouzelném fialovém sáčku. To jsou pánové, kteří to tady řídí už 100 let, tu Šelepku, řídí to bezvadně. Ještě s nimi tady byl kdysi pan Jemelka, ten dneska řídí úplně jinou instituci v jiném městě, které se jmenuje Moskva. A bylo to bezvadné uskupení, které zůstalo z větší části díky tomu, že tady pan Sedláček a pan Bernátek a tady se opravdu, tady kráčela historie, tady zpívali ty nejpopulárnější beatové skupiny, tady se hrála dobrá muzika, tady chodili hezký holky a chodí zase. Tady se to prostě pořád, mně to připadá, že tady zastavil čas. Že tady, jakoby člověk, když sem vstoupí, omládnul o spoustu roků a proto se sem tak rád vracím a odmítám všechny jiné sály, protože tenhle ten sál svým duchem a tím, co jsem v něm prožil, mi naprosto vyhovuje. Tak, má někdo živej dotaz? Že jim rád, to je na mě vidět, jim cokoliv. V podstatě se nepříčím žádnému jídlu, to je pravda. Měl bych se příčit a měl bych se příčit hodně jídlům, to je taky pravda, ale o prázdninách jsem byl v Austrálii a tam jsem se naučil jíst všecko, co pochází z moře. Seafood. Já jsem to nesnášel. Já jsem to nemohl ani vidět, ani cítit jsem to nemohl. Ale tam mě přesvědčili kamarádi o tom, když jsme se zastavili v Hongkongu a tam nás pozvali na večeři a poprvé jsem uviděl, jak se to skutečně připravuje. Ono to zpočátku
začátku nebylo nic moc, teda když přinesli ty krevety napíchané na ty špejle a oni byli ještě živí a dělali na nás takový jako... No, jsem říkal, ježišmarja, tohle budeme jíst, jo. Teď na stole se hřály dva hrnce, do té vody jsme to ponořili, kreveta udělala. Zčervenala celá, masičko zbělelo, oni mě ukázali, jak mám odlomit hlavičku, vyloupnout páteř a voloupat tu krustu. V zápěti to všecko chutnalo úplně báječně a já jsem začal tomu pomalu přicházet na chuť. Teď ještě nás naučili ty omáčky a to všecko. A ten pán, ten, co nás tam pozval, ten to dělal jako divadelní představení a absolutně mě strhnul pro tu kuchyni. A navíc tam to všecko je čerství, že jo. Tam to rybář uloví, rovnou se to přinese do hospody, rovnou to uvaří, rovnou to dostanete na stůl. Když to, tady je to všecko zmražené a nemá to tu chuť. Já už jsem zkusil tady ten krevetový koktejl hned po návratu a už jsem zase od toho ustoupil. Protože tady je to všecko úplně jinak, to máte pocit, jako když jíte pryš z fatry na pajedla tady. A to, čímž se nechci dotknout tohoto druhu pryže, naopak já si myslím, že tam dělají dobrou pryš a v mnoha ohledech i velmi prospěšnou. Co se jídla týče, tak ryby teď obohatily výrazně můj jídelníček a všechno vůbec, co se moře týká, protože teď už kdykoliv bude příležitost k tomu, abych to v čerstvé podobě dostal, tak se tomu nebudu bránit. Ještě někdo má živý dotaz? Umím vařit, samozřejmě. Vařím dobře, vařím rád. Když... Může to potvrdit moje žena, samozřejmě může. To já zase bych neřekl nic, co by žena nemohla potvrdit, protože vím, že kdyby to nemohla potvrdit, tak mi to doma přitvrdí. Každopádně, když mám čas, a to je velmi málo, tak vařím právě rád čínskou kuchyni a to proto, že čínská kuchyně vlastně, a to jsem taky trošku byl vyveden z omylu tam, v tom Hongkongu a v Singapuru a v Thajsku a v Austrálii, naše představa je nasekat na kousky maso, přidat trošku zeleniny, sojové omáčky a nechat to všecko na tom tuku opražit a máme vymalováno, jo? Není to tak. Čínská kuchyně má mnoho set druhů. Je to příšerný, kolik druhů má. Nevím, jestli vám řekne třeba něco čínská kuchyně jamča. Mně to neřeklo nic. To je maso a čaj. Ale je to úžasný v tom, že tam přijedou s takovýma vozejčkama, jen tam přijdete, sednete si, už je u vás bába s vozejčkem a s šikmejma očima, tam mají všechny šikmý oči. A teď vám doveze takový dortičky různý a buchtičky a v tom je kolečko a vy to sníte a je to hrozně dobrý všechno. A oni vám dělají křížky takový, jako že jste to snědli, jo, a čím víc křížků, tím víc se blížíte obezitě. A teď to sníte, tu buchtičku s tím kolečkem a říkáte, z čeho to bylo? A oni říkají, to bylo z takového tlustého mořského bílého červa. Ono to tam tak jako pluje, no taky jsem říkal. Bylo to úžasné, bylo to dobré. A to ještě zdaleka jsme nebyli ani u toho, že přinesli potom slepičí pařát, že jo. A teď ten slepič, teď je to s tím palcem takhle obráceným, jo. A je to obalený nějakou omáčkou, říkám, tohle nebudu. Jest to, to musíš zkusit všecko. A říkám, no tak to zkusím, no. Tak jsem jedl slepičí pařát, no. Slepičí pařát, bylo to dobrý, nechtíky jsem si dával, všechno. Úžasnou chuť to mělo. A to je čínská kuchyň. Čili čínskou kuchyň já vařím, protože poskytuje možnost pro fantazii, protože tam můžu v podstatě vrznout cokoliv a rodina to s úspěchem jako sní. A já si myslím, že to je podstatné, aby muž, když vaří, vařil úspěšně. Protože žena vaří z povinnosti, u nás je to tak zavedeno, muž vaří z libosti. Když muž uvaří, tak je to záležitost, všichni mu to musí chválit, když mě doma nikdo nechválí, já jsem nervózní, tak říkám, jak to, že to nechválíte, to je to výborný, ne? A oni všichni, ano, tatínku, že nás to nenapadlo, samozřejmě to výborný. Trošku tušíte to pokrytectví, no, ale přece jenom vám to lichotí, jako, no, no, když tak si to vynutíte, a to, je to dobrý, no. Pak vám syneček políbí ruku po obědě, řekne, děkuji živiteli a odejde. Tak já tady mám poslední písemný dotaz, má ještě někdo něco naživo? Co říkáte na politiku a když máte takovou skvělou výmluvnost, proč se do politiky nepřipojíte a pokud ano, tak do které strany? Vidím, že na výmluvnost se ptáte záměrně, pač taky nemáte nejhorší. Můžu vás...
Ale můžu vás ubezpečit, že politika, pokud sám nejste politikem a nevíte to líp než já, není jenom otázka výmluvnosti. Politika je otázka činů, politika je otázka erudovanosti, politika je otázka odvahy a politika je taky špína, která se častokrát musí prát a tu neperu rád. Jaký je pro vás jako kolega Jiří Kodet? No, Jiří Kodet je pro mě báječný kolega. Jiřího Kodeta určitě všichni znáte. Znáte ho jako noblesního člověka, jako šlechtice českého filmu, českého divadla. Já si pamatuju, když nás představovali, mě představoval Jiří Mencl Kodetovi poprvé a řekl, to je pan Jiří Kodet a to je pan Miloslav Donutil. A Jirka řekl, promiň, Jiří, ale nevím, po kolikáté ti budu vysvětlovat, že nejdříve musíš představit toho méně známého a potom teprve toho slavného. Tím jsme se spolu seznámili, pak jsme se stali kolegy v divadle a jednou přišly dvě divačky za mnou, chtěli nějaký podpis a když tam vešli, tak akorát narazili na Jirku Kodeta a on říkal, jdete pochopitelně za mnou, že? A on říkal, ne, jdeme za panem Donutilem. Aha, tak to je o 3 šatny a 50 let dál. Jeho historek je strašná spousta, vypráví se o něm celé legendy a je to na celý večer, ale aspoň jednu mi dovolte vzpomenout, snad se Jirka neurazí, když ji budu povídat a možná i nepřesně, ale když byli kdysi s činoherním klubem v Anglii, tak Jirka řekl, byl by to hřích, když člověk je v Anglii, aby nenavštívil hotel Hilton. Já jsem tam šel, měl jsem v kapse 55 liber, to byly 3 měsíční platy a 2 obleky. Přišel jsem tam, sedl jsem si ke stolu, udělal jsem na vrchního protože jsem pochopitelně neznal ani slova anglicky. Vrchní přišel, já jsem mu ukázal na jídelní lístek, ten trouba to pochopil a přinesl ho. Já jsem ho otevřel, prstem jsem ukázal na jedno jídlo a udělal jsem Vrchní viděl, že jsem zřejmě nějaký bohatý podivín a odešel. Já jsem rozevřel Timesy a předstíral jsem četbu. Asi po 3/4 hodině se otevřely dveře, vyjel vozík, na kterém jel 14-poschodový svatební dort. Všichni tleskali a hledali nevěstu. Já tam byl pochopitelně sám. Dort přivezli ke mně, šoupli mi ho na stůl, já jsem vzal moučníkový příbor, naštěstí s ním umím zacházet, a ze 14. poschodí jsem odebral jahodu, kterou tam umístili přímo rafinovaně. Tu jahodu jsem s lžičkou pudingu snědl, udělal jsem na vrchního ten pohunek to pochopil, přišel ke mně a se mu naznačil, že zaplatím. Vypsal mi účet na 51 liber 50. Dal jsem mu svých 55 a odešel jsem do háje. Tak poslední dotaz, který tady mám. Vzpomenete si na nějakou veselou příhodu z natáčení při filmu Dědictví Volkem Polívkou? Vzpomenu a rád. A věřím, že i vy si vzpomenete při tomto filmu na veselé příhody, které jste si z tohoto filmu odnesli po jeho shlédnutí. Já jenom na závěr řeknu, že jsme se na ten název těšili, že jsme vždycky chtěli, aby ten název byl vyslovován celým jménem, že jsme s Bolkem si přáli, aby to v televizi zaznělo naplno. A stalo se to poprvé na festivalu v Plzni, kde paní hlasatelka řekla, vážení přátelé, dnešní večer uvidíte premiéru českého filmu Dědictví a nepneši guten tag. A my jsme říkali, ne, to jste neřekla celé. A tak ona znovu se pokusila, řekla, uvidíte premiéru filmu Dědictví a nepneši guten tag. Znovu to nebylo celé, nastoupil její kolega, kterýmu se to velmi líbilo a řekl, vážení přátelé, dnes večer uvidíte premiéru filmu Dědictví a nepneši guten tag. Děkuji vám.